incroyable. Alors, est-ce qu'elle les avait dit? Je ne savais pas. Harry Potter, Carlos, Orange, et Fall, GT, et de Mission. Mitch. Ça. Vous avez dans les commentaires. J'ai un DS, est-ce que c'est un VSPC? J'ai GT, le Mission. J'ai tout ça, c'est un technique, ça. Merci, je dois être un Fox. Ok. Dois, je sais, il faut juste être au sac. Dois spécial, je sais. Non. Ah, c'est c'est quoi la main? Mon jeu, guitare le commentaire, joue. Et c'était. Là, je suis comme ça, mourette, comme. Oh. Et j'ai dormi, Michumich. Voilà, Isa, Foxy, Ray, Bars. Stupé. Non. Oh, Foudoui, juste là. Je suis. Oui, t'es quoi, hein? C'est pour que c'est un air. Ouais. Et j'ai le chien aussi. C'est un peu stop. Regardez pas aussi, hein. Regardez pas aussi, mon vieux. Je vous ai dit qu'on a un tas de choses. Mystique Lake. C'est pour. Un tas de mystique à ton tas. Yo, Mystique Lake. C'est pour. Ah oui? Yeah.
Et après, je voulais. Et. Je dirais lui au pire. Les miens sont cette fois. Ah, du coup, ok, d'accord, il est fini.
Bah. To se s tím celkem chvětím. Co s tím je ten další? A ten má být. Ten má být. Vem si. Ale vem. Vem. Já vezmi si ploše D11 a jeď z Mission Beach a dojď do Hangel a naspět jeď do Hell. Když z Mission Beach čte jasný, to tudy jdu sem. Jo a naspět. A zpět do sebe, jako, takže pojedu nahoru. Kamo, tak tady tři se někdo jasný, takže Kejo, děkuju, chvíle, že poskytová všechny dobrý den. Takže ale nejsem si Porsche ani Ježíš na to zem, to už je ještě ty bebci. Ty komentáře, tak tam celý. No, hlavně, ne, to spěje. Všichni tady čte. Sně. Říkaj, kdy ty si nás, jo? Tuhle. Je tuhle, jo? Tohle se stěje, jo? Jo, tak Kanga a... Oho, je... Tak to bude. Tak kámo, to ti říkám, že tohle bude pecka. Ok, teď sklejza, a ne, co nechtěl? Já jsem tě mohl. Vezma pesem stůl. Ano, teď to vy, já jdu správně teď. Je to 9.11. Už je to splněná to číslo. To je tě, americká. Ano, lepší, lepší. Možná lepší. Tam je to dělalo, ten důvod. OK. Kde? Aj, kde je na to? Kde na to je? To co mi je chytaný. Teď jsem se nepřijal cestu. Get one. Ah, said it in Daniel. Ah, put tam jsou taky jele, takže to je říct cítení. Já jsem tam. East. Vy si pamatujete, že už vás nechci teď nějakou nástup taky jele. Takže pěná hra. To v tom hele. Budu říkat. Jasně, já to hožu, já jsem věc, že je to auto. To je říkaj jedno. Ne. Pojď to rozsekají. No to už je hodně třináté vrátky. To vypadá, co může, ty to mě, tak jo. Jestli to je jistý, kde můžu je to dát. Jestli je to mě, kde můžu je to dát. Jestli
No. Vedete, sa sa očekujú. Sei que é o Lucas. Yeah.
dans l'axe. Děkuji všem, kteří sledovali tohleto až do konce, takže jo, mě se vyšlo, já se jim čus.